Oddělení pro dospělé v knihovně města Hradce Králové půjčí měsíčně čtenářům přes 18 000 knih. Přestože by se mohlo zdát, že v dnešní době lidé čtou méně, tak čísla jasně ukazují, že tomu tak není. Co se týče těch výpůjček měsíčních, tak to se pohybuje tak kolem těch 18 až 20 000 výpůjček za měsíc, tato půjčovna. A co se týče té návštěvnosti, tak ta se pohybuje kolem těch 6 až 6,5 tisíce návštěvníků měsíčně. Největší oddělení městské knihovny má tak jako jiná oddělení knihy tematicky rozděleny. Máme regály tematicky řazené, máme rozdělené jednak na beletrii a naučnou literaturu, což je v knihovnách standardní, a potom máme zvlášť výběrové regály vyčleněnou beletrii. To znamená, aby čtenáři dlouze netápali, zvlášť máme beletrii, máme detektivky, fantasy, sci-fi, pak máme historické romány vyčleněné zvlášť, horory a četbu pro dívky. Pak také školní četbu a válečné romány. To je takové to klasické dělení, jak je v knihovnách. Naučná literatura je pak podle mezinárodního desetinného třídění stále, ale v podstatě ty regály, jak vidíte, máme popsány, takže i čtenáři nejsou odkázáni jenom na to čísílko, ale je tam i napsáno slovně, co to vlastně na tom regálu najdou. V loňském roce se tady vystřídalo 75 000 návštěvníků. Oddělení poskytuje i nadstavbové služby, jako je půjčování deštníků, plátěných tašek a pokud zapomenete brýle, i ty vám v knihovně na dobu pobytu zapůjčí.